working? Everything's Vespucci about the station except the equipment. Oh, don't get me started on that annoying little shit I got it from in San Fierro. Loser, total zero. It's left me lonely. Ty vole, pro racer, jo? Bomba. Jo, viděl jsem. A Slipstream. Dobrý. Vypadá v čilu. OK, tady radím ti, až nebudeš mít u těch skokánků. Nebuď tolik rozjetá. Nevím, protože nemáš růžový. Ale já tento, Sněhurka. Sněhurka nebo Sněhurova? To je jedno. A máš svých 7 prcalíků? Jako jenom jeden prcalík, jo? Ten je to 7 prcalík. Jako, asi jo, no. Stačí, že mě se dojede na to 7. Ty pryč, no. A kočky. To jsem rozjet hodně na tom skokánku. Jestli nikam nevede, tak jo. Jo, je skill test, jo, to si chalvat kebab, to je úplně... To má úplně jiný vibe potom. Ty vole, kolik to má procent, tak 90, ne? 48 nebo co to je. 48, a kde? Aha, no tak Jako by to mohl být problém, že? jako má zatím 9. checkpoint, no. 21. OK. Jo, našla jsem brzdu. Jo, já jsem taky přepadl, no. No tak, dostal jsem achievement. Za 50 level.
jedu dál. OK, tak s tím kompletem bude docela zábava. Dáváš? OK. OK, report. Nevím, co to bude za rádio. Rádio Blaník. Rádio Egrenzy. Cože? Dřív místo Blaníku, Blaník byl dřív Egrenzis. Aha. Ne, protože chačka. To znamená, že toho něco schebu, jo? Vlastně. To je největší flex, ne? Jako vytahovat něco schebu? No. Jasně. Blaník, pičo. Chlebu. Šel chleba. Potkal chleba. Se sírem. Ještě se sírem s máslem, nevím, jak to bylo. Šel rohlík a potkal rohlík s máslem. Ahoj rohlíku. S máslem, kam jdeš? Rohlíku, nebo? No, to nepamatuju. Šli dva prostřední úpad. Kolik jich šlo? Wow. Dva a jmenovali se ještě 3. Jmenovali se šli 3? Wow. Já jsem já a ty jsi ty. Kdo to asi byl já nebo ty? Oba. Už mi to odpověď nikdy nenapadlo, když mi to někdo říkal. Vy. Jednoduchá, rychlá. Chtěl to tak bylo. Cože? Protože jsem asi nechtěl být debil, jako malá. To asi ne. Ale on taky ne. Ono. Pryč. Krásné časy. Jsme čuváci. Staří. Jdeme ten checkpoint. Kolika ty máš? Co bych nečekal, že ježdění otroka tam bude takový problém. Ale ono to je nepříjemný. Protože to skáče, klouže. Bože. Myslíš, že když nechám motorku na chodníku ve městě, mi to neodtáhlo? A pohodě. Já se totiž nechci tím hádečkem. Znamená to? To? A teď znamená co určitě. Já si myslím, že určitě neodtáhnou. Víš co, mi se nechce cockou. Ne, to se to. No tak musím mít tak co. Ale jestli mě odtáhnou, tak pojedu cockou. Se objednám bod. Tak odraví prostě. Je. Boťáci to jistí, ne? Nevlezl bych do toho. Ještě by přijel nějaký borec s Teslou. A nechápu, jak boťáci můžou jezdit s Teslou.
No jako jo, no. Policajti můžou jít s Teslou. Teda s Teslou. Taky mají možná Teslu, bych řekl. S elektroautem, takhle. Já teďka nevím, kde to mají. Ale ne, jako nevím, jestli to spadá přímo od policajty. Ale takový to hlídání parkování. Si to četla někdy. Že tam mezi nějaký, já nevím, jestli to je Tesla nebo Enyaq, nebo co to je za sračku. Takže si s takovýma kamerama kontroluje, jestli mají zaplacený parkování. Hrozně. No jak jsem byl do té bolky, jak já jsem předjížděl Teslu, ne? A borec jsem mohl jít víc jak 130, že by se mu to vybilo. A ještě brzdil, jak jsem musel záchod smíchu toho. Nejel bych po dálnici elektrem. Ani po normální silnici, ale po dálnici vůbec. Tak nemám tolik času, abych tam mohl půl hodiny strávit na nabíječce. A teď si vím, že to je plný ty nabíječky. Nevím, jaké blbec to vymyslel. Hlavně tady jsou tak 4 nabíječky široko daleko, tady v okolí toho baráku, že jo. Máš tady sídliště. A tady na benzínce tam není. Nevím. Nekoupil bych si to ani dalo. Ale jen tak mezi náma, blížím se k cíli. Můžu? OK, já dám ještě nějaký. OK. Ole. Už nějaký peklíčko, ne? Trošku. Nevím, to ale není tohle pro ně takový jednoduchý. I tried to pay, he begged me to stay. Hey, I'm not staying, I just wanna play. In the party, you just wanna rock. Big boots in the bus, they talk. Kam plaveš? Já jsem to chtěla vyskočit, jsem se chtěla vyjebat. A šlo by to, ne? Je taková vlna. Však celý skill test bys mohla projít normálně.